Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Petr Lexa, Lukáš Bundil, skupina Slza. Pánové, slyšeli jste o vraždách? Poslouchali slyšeli jsme, já jsem rodilý budíčák, takže mě to trošku znepokojilo s těma budějcema. No, já jsem chtěl říct, že proto mě znepokuje název kapely Slza. A nás překvapilo, že to právě úplně páč nebyl ten rozhovor, že to byl trošku černý humor. No ne, ale Slza je takový smutný. A vy nikdy nebržíte radosti? Jako smíchy? To je myšlený jako Slza radosti? No taky. Tak. To je právě taky tak. Proto já bych rád, tak jsem si říkal, kdyby se to jmenovalo Paprsek třeba, nebo Jiskra. A tak Jiskra taky může být negativní. Já jako nic proti Slze, jo, ale říkám si, je to takový přismutnělý. Tak když spane Jiskra, tak může něco schořet, jo? Já vím, ale to, až když to, ale Slze je rovnou... A já třeba jako nejčastěji zbrečím smíchy, no. Nejčastěji? On, když se řekne Slze, tak se začne smát. On. Jano, pardon, no, mě bys ještě... vám dárek, CDčko, nebo lísky na turné, kde byste se chtěl přijít podívat. Lístek na turné, ano, děkuju srdečně. Tak, a my bychom to měli vysvětlit, pánové, Petr Lexa, to jste vy, a Lukáš Bundil, to jste vy, vy jste kytarista, vy jste zpěvák vlastně. Přesně tak. A vy jste taky herec, že jo, vy jste hrál tady v nějakém seriálu, Přístavu. Přesně nebo? Tak, no my jsme dělali průvodní písničku pro Přístav, seriál. A taky jste tam hrál. A s tím i přišla nabídka, že si tam můžeme zahrát a já jsem... A vy jste chtěl být herec? Já jsem od 6 let dělal divadlo, ještě před zpíváním, před hudbou, před všem jsem dělal divadlo a tak to bylo taky přirozený. A vy jste chtěl být inženýr? Já jsem chtěl být a jsem inženýr a tehdy jsme dostali tu nabídku oba, já jsem ji ta odmítl, protože ten seriál by pak skončil po prvním díle. Jako. A vy jste inženýr čeho? Biochemik nebo? Biomedicínský. Tady máme s panem Maršem stejnou školu vystudovanou. Máte stejnou školu? Ale nechodili jsme stejně jako. Jste byl ve vyšším ročníku. No a vy jste jak si uvažoval o herectví a nakonec jste skončil u zpívání? Nakonec, no. Teda nakonec, tak nakonec, hraní tak. Vás baví pořád? Tak už jenom zpívám, nehraju. Seriál skončil. A divadlo pro mě taky skončilo před 6 lety. Ale já jsem si říkal, jsem si tak jenom v rychlosti poslechl ty. Já myslím, že vám tam chybí nějaký takový element, jako je to dobrý ta Slza. Jako dobrý, všechno. A holky to mají rádi, holčičky ještě víc, ale... říkal jsem si, že by tam bylo dobrý, tam byl jako nějaký prvek ještě takovýho staršího, jako moudrýho. Duet, že byste si s náma střihnul, jo? Duet? Jak duet? No, že byste zpíval s náma jako host. No, že bych jako tam přines takový element, který mi tam chyběl, jako. To takový la, ale říkal jsem si, oni ty holky jaký chtějí někdy toho tátu, který jim jako tak zabzučí do hlavy prostě toho chytrý, to moudrý, takový to zkušený. Znáte to? A tak ono to v těch textech je? Jenom si to no člověk... v textech je málo, to je málo. Jo, jako v kterým textu je myslíte... to? No v kterým textu? V každém. No ne, tak například. Tak... Říkejte mi ten text, já vám řeknu, jak by to tam se dalo. Třeba, tak třeba smajlík písnička je o tom, že by... Ne, ale kousek toho textu. Je tady, jsou tady ty texty? Vždyť jsou tam. No tak, to je výborný. Kde jsou? Tady je taková kapsička, tady. Říkejte. No, to bude tam na jsou... brejle asi, no. No, ono to je maličký. Podle asi ono. Já mám s tím problém. Tohle říkáte texty. Šmarja. A tam, tak... Ve všem je něco. No tak odčtěte to, vy schválně, vyberte si, kterou chcete. Nevím, tak třeba tohle, to je takový temnější. Pomalu, no. To je temnější. Ne, já chtěl takovou klasickou, proč? Radostnou, slzovskou. No tak tohle je taková... Ale, no tak napůl. Dobře, když nedáte, tak... Proč život v anestézii chcem žít? Proč život v anestezii chcem žít? Ano. No, a vy to zpíváte takovým tím vaším, proč život v anestezii? Tak nemám metalový hlas taky. No zaspívejte to, jak to zpíváte. Proč život v anestezii chcem? No, tak to je prča. Proč život v anestezii? To vypadá, že anestezie je nějaká holka, nebo co? To musí být trošku, proč život v anestezii chceš žít? No, jdeme dál. Tak počkat, mám pokračovat tuhle písničku nebo další? No, kterou chcete, já to tam najdu hned. Tak jo, tak třeba. Vždyť šňůra pod váhou mých bot může být k zemi blíž, nežli dřív jsem si všiml. No, tak to zopakujte. Vždyť šňůra, jak to bylo?
Vždyť šňůra pod váhou mých bot může být, k zemi blíž, šňůra pod váhou mých bot může, no to když bych řekl třeba já zaspíval. Teď šňůra pod váhou mých bot může být zemi blíž. Jako to je jiný kafe, než levata halalo. Tak to nemůžeme podávat také depresivně. Ne depresivně, ale že by bylo dobrý, kdyby jsme třeba udělali takový trio pracovní, jako... Jo? Že bych si to dal s váma, jako. Tak dáme. Že bychom zkusili takovou variantu, aby se to, aby to dostalo taky tuhle tu těžkou váhu toho. Tak pojď zkusíme na nějaký single. Tak teď máme kytaru a můžeme to zkusit. No to dobře, tak jdem pro to. Kytaru a... Teď máme ale potřebuji ten text větším písmem, tohle já nebudu. Kde to je? Tak dáme refrén. Počkej, moment, já si to takhle vyfotím nejdřív. Tady. No, už jsem si to vyfotil. No. Si to zvětším. No, nechujte. A... No a teď, vy to umíte, ne? To zpíváte furt. Doufám, že jo. Ani vody prout, já tam nemůžu být pořád, tam jenom vstoupím a zamručím. Tak a... mi dám, tak pojďte od refrénu, tady takovej, tam... Tady zvládnem rány přijímat, snít, když touhy spí. Jo. Vy to budete repovat. Tak zkusíme... Počkej, a... Zvládnem, počkej, já se musím přičít aspoň jednou. Zvládnem rány přijímat, snít, když touhy spí. Zaspívejte mi to jednou, ten refrén, abych věděl vůbec, jak to je. Zvládnem rány přijímat, snít, když touhy spí. A já do toho budu repovat. Smát se hrom, když hřímá, a okolo svět jen metry stříhá. Zvládnem rány přijímat, bát za bezvětří. Tak dobrý, to mi stačí. A teď to dáme... Teď to dáme na ostro. Teď to dáme i s chlapským, řádně, jako. Řádně. Tak já vás vždycky, já vás vždycky ne, vy si kňučte dál a já budu normálně do toho, jako. Tak. Tak jedeme. Tak můžeme, jo. Raz, dva, já to budu repovat. Zvládnem rány přijímat. Snít, když touhy spí. Smát se hrom, když hřímá. A okolo svět jen metry stříhá. Zvládne rány přijímá. Pát za bezvětší. Hele, já když bych tam dělal ty písnice, tak já bych s váma pak bych vám mohl zařídit, že byste si někde zahrál. Jako herec, herecký? No, herecký. Jako herec, no. Kde? A kde? Ty taky možná. Já, jo. Měl byste málo textu, asi pevně, tohle blbě mluvíte, ale... Musel byste líp artikulovat a vy artikulujete líp, no tak je vidět, že jste chtěl být. A co byste chtěl hrát, jako? Tak jako ty drsňáky... No drsňáky nemůžu. Nemůžu hrát, že jo? Jako zatím to nejde, jako. Jako dobrý je, že já jsem i ve 20, když jsem ještě hrál v divadle v Jihočeském v Budějovicích, tak jsem hrál 10letý kluky. No. My to věřili, takže i teď můžu hrát klidně 15letýho. A chtěl byste hrát teda 10letýho kluka? Tak mě nic jiného asi nezbývá. Čili byste mohl hrát mýho vnuka vlastně. No. No a jako byste měl představu o tom vztahu teda, dejme tomu, že byste hrál mýho vnuka. Mohli bychom něco udělat tadyhle, co napíše pan Mareš, že bych vás mučil nebo něco takového. Jako, že byste krimi seriál. Že byste byl komisař a bych něco provedl? Ne, já, že bych byl jako pacient, takový jako delikvent trošku. Aha. Vnuka mučí a vnuk zoufale zpívá, aby lidem dal najevo, že děda ho mučí. Že zvládne rány přijímat? Ne, že chci dát lidem informaci, děda mě mučí. Jak byste to zúměli? Děda mě mučí, jsem tu na to sám. No to je to zvládnem rány přijímat, že jo? To je náznak toho, že přijímám ty rány od dědy. No to ne, vy byste potřeboval zpívat, že děda vás mučí, že jo? Hmm. Jako to bychom hnali do toho seriálu nebo do té inscenace. Já bych byl prostě nedutklivý děda, hnusný, bezcharakterní, a tady hraju bezcharakterní 50 let. A měl bych jako vnoučka takového šikovného zpěváčka, který mu je 10. A on je domácí vězení, tam zamřížovaný v okno, trošku fritzl, Rakousko. A tenhle to dělá s vnukem a z toho se ozývá krásná písnička. Ale to nemůže být, mi rány chcem přijímat, že jo? To... Přijímám tady nebo... rány, pomozte mi. Která by se hodila z těch? Některá by se možná... Smajlík. Jak je smajlík? Počkej, já se smajlík. No smajlík je právě o tom, že se snažím smát, i když... No, to by šlo. To právě, a že to je největší zbraň? No, ano, no, to by šlo. Taková ta naivita dětská, no. No.
Říkejte ten text. Vždyť víš, že každou schvil, kdy se usmíváš, jak kouzlem z ulic žal, šeť a tmus smíváš. Jo, to není špatný. To by se jako vozívalo z toho zamřížovaného sklepního okna. Tím jim hláskem. My jsme mohli zkusit. A co by hrál Lukáš? No Lukáš by... Já bych šel kolem. Jo, on by tam byl se mnou v té celé hra. Ne, on by chodil k tomu oknu hrát. Tak ta rupa by věděl, že tam dole ve sklepě je tenhle ten zpívající chlapeček. A prošel by Mareš, takhle by prošel okolo. Jako inspektor Mareš. A zaslech by to a řekl... Ne, ten by byl se mnou kamarád. On by vůbec netušil. Jo, on by řekl, že... co se tady děje. Já bych řekl, někdo mučí kluka. On by řekl, kdo? Já bych řekl, já. On řekl, by ne, blbni. To jsem měl takovýho vola už jednou, co jsem mi přiznal. Ty mi připomínáš a říkal by tu historku toho, co se mu přiznával falešně. Ale zkuste to teda, tohleto z toho okna, kdybychom to dali. Kluci spolu to. Tak to, pojď, pojď. Dejte to tak s kytarou. Víš. A dáš smelika? Ty jo, takhle to by, hele, to byste zpívali vždycky, když bych odešel, abych šel třeba na nákup nebo něco. Ještě bych vás trošku pomučil, než bych odešel. Odešel a vy strýzněnej byste... Mám to zpívat jako strýzněné? Nebo... Trošku. No ne, on by jako, tam by bylo hezký, že on by byl jako v tomhletom takovej... Jako odhodlanej. Že... Jo, že by to nedával najevo. No, no. No tak... Víš, že každou schvil, kdy se usmíváš, jak kouzlem z ulic žal, tak to tomu usmíváš. To je uvinný tóně, víš, aby tak hrají, tak jako máš to... Vždyť víš, že každou... Víš, že každou... Ježišmarja, no? Tak... Já to vymyslel za minutu, aby to nejste schopný zaspívat, ale... se usmívá... To je hrozně vysoko. Tak tady tak to nejde no, to bude tak devoktávní. Vždyť ví každou... Takhle, ještě důležitá věc. Na konci podtitulky to budu říkat já. Ale už u Mareše na výslechu budu říkat, vždyť víš, že vždycky, když se usmíváš. Tak já to zkusím také, já to zkusím recitovat. Ne recitovat, takový zpěv, jako z okna. Je to pod úrovní chodníku, zpíváte to kvůli osvobození. Jo. Aby vás někdo zaslech, voláte o pomoc. Ale písní. Tak, no, je vám zkusím, 10. No. Hele, je vám 10. Dětsky. Vždyť ví, že každou chvil, no, se usmíváš, no. K kouzlem se ale trošku kvílet, aby to lidi slyšeli. Ne, rukama ne, hlase. A stíny bouře náhle míří nás. Se tak nízko, že to nejde... No tak ne, tak to nejde veš. Každou chvil, se usmíváš. No takhle. Tvá výchlem, tvá no, ne tamto. Ač pod mrakem je no. Slunce a teď přicházím já. Co tu kňučíš? Vy se nemusíte udělat takový, jako že polknete ty noty dědo. A jdete domů čírny si sednout dál. Jakože stáhnu kalhoty. Ne, jenom... To domluvíme na tom turné, tak to je když 7. března, jo? To jsme v Praze, 7. března, jinak. No já jinam nepojedu. No jasně. A my jenom 8 zastávě, tak kdybyste zvládl všechny, to asi ne, ale... Ne, to ne, já udělám jedno, ať si udělají záznam, to pak bude legendární. Tak můžeme se svědčit to, tu show právě s tím učením, týhletý písničky a to tam můžeme dát. No, když jsme si to zkoušeli už. Jo, tak, no. Tak to tam dáme naživo. Já tam přijdu, asi vezmu kostým, takový úchyly, jako. Když se odskočíte, převlíknou do 10letýho krátký kalhoty s kšandama. Poprosíme pana Mareše, aby si vzal takovou uniformu jako nenápadnej policajt. Prostě první oddělení. Aha. On tam bude jenom chodit v rytmu. Zvládnete to? To bych dal ještě domů, tohle. Nebo jednu, dvě věty dáte, ne? Vy jste hráli. Co jste tam říkal v tom seriálu? To jsem měl nemluvící roli ještě. Vy jste ještě nemluvil? Ale tak Chaplin taky jako ze začátku nemluvil. Že já vím, dobrý. Že ne, no, ale jsem, tak vy jste jsem hrál údiv, že jsem našel mrtvolu v tom, v kontejneru. No ale tak... Je ale to... větu dám, já už jsem dál trošku. Co, máte nějakou větu, kterou byste tam chtěl říct? To je strašný. No to je ale dobrý. A já vám mávnu a vy řeknete, to je strašný. Že opravdu já jsem ještě takhle dědu nikdy neviděl prznit dítě, takže... No, no. To je první případ takový velký. No to bude DVDčko, se podělají lidi. Tak 7. března. Čili 7. března v 7, jo? 7. Tak. No? Vy se na mě koukáte, na mě jste nedal lístek, takže já tam... No, dáme vzadu.
Máte panem Krause vlastně, jo. Máte dva? Ne. Tak buď můžete jít spolu, nebo můžete vyčerpat. No to ne, tak snad mu dáte lístek. Ten jeden lístek je pro dvě osoby, takže máte jakoby čtyři lístky. No jo, vlastně máte čtyři, takže... tak můžete... Jo, tady jedeme ve dvou. Tak, no. A já bych chtěl se jinde, než Mareše. Jo, ono se stojí. Ono se stojí. Stojí se. Stojí, jo, no, stojí se. Já mám k stání. Petr Lechce a Lukáš Bundil, co za? Ale, pánové, na konci nám ještě zaspíváte. To jo. Páma, ne? Určitě. Já dneska bych to nedával, lidi se toho nabaže, pak nepřijou na koncert. Jo, to je pravda. To znám, to si pak hrajou doma od rána do večera, nikam nejdu. Jdeme tak, se sem. Jdeme, krásně.